pretoci mi avevo voglia di vedere non riuscire a puntare mai di tu. Poi ha detto, poi bene, non riesci a vedere una svecchia. Non spiegami tutto cosa è. Sì, sì, io immagino che ho comprato, se mi sembra. To vlastně aj tajný, protože to jako je to tajný, protože to pravda je jen pro málo lidí. Pro co? Jenom pro málo lidí je pro pravda. Takže to je vlastně tajný. A určitě no, to ještě že jsem ti teďka neřekl tu pravdu. Vlastně řekl jsem ti jenom, že pravda nejde říct. Že ti tu pravdu nebudu říct, ale jenom může ti ho může říct. Ale ne, ani může ti ho nemůže říct. Ti ho může říct. Ani nemůže. Teď už zase zapnul šílenou televizu. Cože? Že teď už zase zapnul šílenou televizu. Ale ne, jestli budeš chytit do postele? Ne, jenom do postele. A tak nebo ať nebudu tě těžkým záměrem tam. A jestli můžeš udělat to, že jestli až budeš nakrmit ty rybičky, tak nestupni si jako před to. Tak dvě hodiny. Cože? No, jestli chci, jako můžeš tam jít. Ale to... když budeš jít nakrmit rybičky, tak nestupni si před to akvárko, jako takhle celým tělem, ale z boku. Ale to můžeš otevřít ty dvířka, protože ty, když si... to zkusím. Když ty dvířka tam nejsou, takže když budeš... Tak... Tam nemáš celý akvárko v záběru. Dobře, já tam musím mít jenom ty rybičky. Však oni jsou po celý, jako rozlevy. Nevím, ale... Proč nezabereš větší plochu? To nejde, protože když to odzumuju, tak tam bude vidět ty hraní toho akvárka. Tak musíš udělat tohle, že? Klidně, až tam bude vidět tvoje ruka, když je budeš chtít nakrmit. Nejšilnější to hra na světě. A na nejšilnější televizi na světě a hra je to nejšilnější chlap na světě.
na nejšílenější počítače na světě, nejšílenější noví na světě. Už to máš přečtený skoro? Už jsem na 50. straně. Škoda, že jsem si nedělal laktobaci, když se byla aktivní. Mám, mám nový aktivní uhlí. A si zjistil jsem, že si tě... No, ne. Tak, mám tady maso, ale mě tady pěk, pěk, mě je strašný. Jo, Erik, já jsem přišel k němu do pokoje, on je nemocný, on tam je pohlazený kapesníky pod zemí. Udělám rybí pomazánku, tak to budeš jít. Ale musí jako to... Ne, myslím, to být nějaká, nějaký z nějakého mraženého hnusného. Jediné, co si dám... Když jestli půjdeš ulovit rybu, tak do přehrady a uděláš svou pomazánku, tu čerstvou. Trlo, ale ty... Ty, co prodávají ty sardinky, tak jsou, to jsou jediný zdravý konzervy. Tam je to čistý. Tam je ryba. A víš, že kvůli rybu sardinek umírá, protože rád spory nemá jako pravdu žádnou? Že rád si nemluví sardinky. Rovi. Jo, někteří loví. Jo, loví, když ty sardinky táhnou v těch obrovských hejnech a zase na všichni vás. Pozor, to zpočkej. Nejdu do toho. Jo. Jo, jdeš hulit cigára. Cigára. Cigara. Alright, for the guys that have gotten this far, I just want to say thank you. You are my big supporter. But I think the only person who got this far is me. So, hello me.
těch 20 minutách musím... Co s tím kouří? Na to jenom na jezu. A no, ve mně to nejhutnější video na světě. Dá to nějakou nějakou grupu. A tak před 5 minutami jsem tam šel. Když to běžel, bylo na 8 minutě a řekl jsem tam jako pro lidi, kteří se dostali tak takhle daleko, tak děkuju a asi jiný člověk, který se dostal takhle daleko, jsem jen řekl, že ahoj já. Straight, and there at the end, my dumbass got a kid for not talking with them. I sit there back.
Tolkien, if you're watching this, I need your help. Michael Jackson is still alive. I'm currently stuck in his house with his keys. I'm going to need you to back over a blueprint of one of your hated daddy traps. Tolkien, please. I'm still confused as to why the flashlight.
set of challenges. Challenges you wouldn't normally face in real life, unless you're on a beach. Let's jump into the park and see if we can escape. What's up, guys and gals, and welcome to this thing we call the Arrow Middle Show. And Vlad is the name. And Death Park is the game. On today's episode, that's right, we're going through our hard mode. On the live stream, we played this, we beat it. We collected all the items to unlock a special ending if we beat it on hard mode. Now, I don't know what I'm in for today. I don't know if hard mode means the clown moves faster or there's more tricks and puzzles. I have no idea. And I don't look forward to this. I never do. So without further ado, let's continue. No, wait, new game. Yeah, difficulty. There's an extreme mode. We're not doing that. Not yet, anyway. We might in the live streams on Twitch. Sometimes Friday, always Saturday, around 12 o'clock EST, though. Let's go ahead and set it to hard. Oh, shit. Enemy moves faster than player. Oh, my God. Widest field of view for enemy. Sensitive hearing for enemy. No hints. No highlighted objects. Oh, my God. Four lives. And three saves. Guess what? You know what we do when we are faced with a challenge. We plow through that shit, no matter how many times it takes. What we have to remember is to save the game. We're in a good spot. We only got three saves. Four lives. I hate this. I hate it already. Continue. We've turned up a huge bait and amusement park on the circus. Fails to figure out what's going on and escape from the park. The clown hears and sees you. Track its movements out of the wagons, beds, and closets and other covers to survive. Save the game at the slot machine. Explore the park and learn its story. You know, yippee! The comeback video. Thank you.